Představte si, že vám někdo zlý zadá příklad. Příklad. Převeďte číslo 1, 1, 0, 1, 0, 1 z dvojkové do desítkové soustavy. Nejdřív by asi bylo nějak chytré si vyznačit, že tohle číslo je ve dvojkové soustavě. Takže napíšeme si tady malou dvoječku. A aby bylo jasný, že kam ta dvoječka patří, přece jenom člověk píše nepořádně, dvojky skáčou nahoru a dolů, tak je ještě dobré dát si to číslo vždycky takhle do závorky. A budeme převádět do desítkové soustavy. Takže tady bude to číslo, ten náš výsledek v desítkové soustavě. Tak, jak to uděláme? Důležité je uvědomit si, co ta jednotlivá čísla v tom zápise vlastně znamenají. Tady tohle nám říká, že tato jednička představuje 2 na nultou. Takže 2 na nultou je v tomto čísle jedenkrát. 2 na první je to nulakrát, 2 na druhou jedenkrát, 2 na třetí nulakrát, 2 na čtvrtou jedenkrát, vy na pátou také jedenkrát. To znamená, že jsme 2 na pátou, možná bylo nejlepší si je očíslovat. 2, L. Tak. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže 2 na pátou je to jedenkrát. Plus 1x 2 na čtvrtou. Plus 1x 2. Na druhou. Plus 1x 2 na nultou. A to je co? 2 na nultou, to je 1. 2 na druhou jsou 4, 2 na čtvrtou to je 16 a 2 na pátou to je 32. Takže 32 plus 16 plus 4 plus 1 a to je, jestli se nepletu, 48 a 4 je 52, 53. 53 v desítkové soustavě. A můžeme, pokud chceme třeba krát podtrhnout. Takže je to vcelku jednoduché. Ještě jeden příklad. Tak třeba by to mohlo být 1, 0, 1, 1, 0. Zase, je to číslo ve dvojkové soustavě a my se chceme dostat do soustavy desítkové. Je to nějaké krátké číslo, předpokládám. Takže tak. Zase asi nejlepší si pěkně očíslovat ty číslice, to znamená 0, 1, 2, 3, 4. Teďka se napíšeme, co to vlastně znamená. Takže je to 1x 2 na čtvrtou. Já už ty jedničky nebudu psát. Takže to máme 2 na čtvrtou plus 2 na druhou plus 2 na první. Takže 16 plus 4 je 20 plus 2 je 22. Tak to napíšu sem. 20. A věřili byste tomu, že až do posud nebylo na YouTube jediné české video o dvojkové soustavě? Teď už je.